seš zamindrákovaný drsňák s temnou minulostí? Přidej se k nám a pojď chránit budoucnost sousedovi z dětí. Už zase nemáš to čo dloubnout. Jedeš neřáde, fláká se to a ještě by mi to sežralo svačinu. Zdravím vás, gamery! Vážení diváci, vítajte pri bonusovej Let's Play sérii na mém kanáli. Ja som Šárd, nejaký ten Maroš. A vítajte pri legendárnej klasike, vítajte pri Poldovi 2. Legendárna to česká adventura dostala krásny remaster. A som veľmi rád, že sme tu. Prečo to hráme až teraz? Prečo to nehráme, keď to už vyšlo približne pred rokom? Pretože vyšiel včera aktuálne dodatok, ktorý má preklenúť Poldu 2, Poldu 3, teda ako sa Polda Pankrác stal detektívom Pankrácom. Ale my si to zahráme krásne celé a bude to veselé. Len poviem ešte teraz rýchlo na úvod, ak by ste si sami chceli zahrať celkovo sériu Polda, tak odporúčam už na Steame, pretože sa to tam trošku rozrástlo. Máte tam preportovanú Polda 1, Polda 3, Polda 5, Polda 4 ešte len príde, len tam urobia nejaké vylepšenia autory, ale nebude to remaster takéhoto kalibru. A Polda 2 je tam samozrejme v tejto verzii. A Polda 6, Polda 7 bolo znamené, Polda 8, na ktorý sa teším. Mal by asi budúci rok, myslím, alebo až o 2. To je teraz jedno, riešme teraz tento dodatok, ktorý je krásny. A hlavne môžete prepínať soundtrack. Toto je tradičný soundtrack. A toto je remasterovaný soundtrack. A dá sa to prepínať? Oh yeah! Oh yeah! Toto si budem užívať počas tohto hrania. A môžeme pripínať aj grafiku priamo v hre, takže si budeme pekne porovnávať jednotlivé obrazovky. Dobre ľudia, nech to nezdržujem. Poďme do tejto klasiky, do mojho najobľúbenejšieho dielu Polda. Dáme si novú hru. Ja som len trošku skúšal, že to funguje. Musel som to vychutnať. Poďme na to, ľudia. O áno, zremastrovali všetko. Jseš zamindrákovaný drsňák s temnou minulostí? Přidej se k nám a pojď chránit budoucnost sousedovi z dětí! Žeminko, to ono už to tam opravdu jede. Jo, ty hodiny se ze mě dělají srandu. A nyní mám pro vás jednu z horších zpráv, ba přímo tragických. Dramatického vyvrcholení se včera dostalo návštěvníkům prestižní volby mis klonovaných krásek Miss Marcias. Tato nejvýznamnější akce roku se měla uskutečnit v reprezentativních prostorách hotýlku Růžová budoucnost. Zde však hosty čekalo doslova žhavé překvapení. Hotel lehl popelem a mnozí z návštěvníků se zachránili na poslední chvíli. Zdali je původcem ohně jiskra v oku některé ze soutěžících, zatím není známo. Jisté však je, že krátce po vyšlehnutí plamenů byli na místě viděni neznámí muži. Podařilo se nám získat následující amatérské záběry. Upozorňujeme, že některé obrázky jsou opravdu drastické. Podle důvěryhodných zdrojů naší televize se lze domnívat, že požár byl založen úmyslně právě těmito neznámými pachateli. Motiv tohoto žhářského činu zatím není znám. Jak však uvedl tiskový mluvčí akce, není vyloučeno ani spiknutí. Proti komu však odmítl sdělit. I přesto, že nikdo nebyl zraněn, ani se mi nechce domýšlet tragické důsledky tohoto činu. O další budoucnosti klonovaných krásek totiž zatím vůbec není jasno. Při dnešní vysoké nezaměstnanosti se některá z děvčat dokonce obávají, že skončí v televizním pořadu Chcete mě? A nyní stručně ze světa. Vědcům z Moskevského fyzikálního institutu se podařilo oživit Goléma. Objevili totiž tajemství rabího léva na výrobu magického šému. Ano, prosím. Už zase nemáš to čo dloubnout. Sakra, zase manželka. Já vám to říkal a nechoď, policajtům chceš na to blbej. Ty čemu tě nepustí, nakonec budeš vařit kafe. A to jsem se vůbec přivila, že jsi pasoval bouchačku. Kolik už si odpráskne mi nech spolu občanů. Kdybych si tak mohla typnout, tak asi žádnýho. Když si ty stříkačce nedali patrony. Ale kdybych já byla majorem,
tak bych si tam jednou ostrou nabila. Hádej proč? No, jenom jsem si chtěla popovídat, nebudu tě zdržovat. No to jsme si teda popovídali. No co je zase? A můj pankráčí. A zdravím vás, majore, zrovna dělám na... Já vím, je mi to jasné. Mám pro tebe případ, pankráčí, a svět zaframenský důležitý. Hoď sebou, čekám v kanceláři. Tak se do toho pustíme. No jo, táto kancelária, pozdět, jaká je fešná. A zrazu nie je. Joj, stará dobrá grafika. A tu je novšia. Oh yeah, toto ma bude baviť. Pozorovať to, hľadať tie rozdiely a hlavne v tom starom rozlíšení. Oh, oh. Akože je vidno, že si dali autorizá, ale že dobre, máme tu inventárik. To je iba do menu, takže to nič. Dobre. Tak se podíváme, co tady máme. Ono som si vlastne všimol, že počas pěkná animačky... Pěkná nová búchačka, odznak, klíč oceli a zánovní otvírák. OK. Že počas animačky to nejde prepínať, len aby ste vedeli. Dobre. Nožiček. Dobre. A? Ja? Zmena soundtracku, toto ma bude strašne baviť. Ale akože primárne to chcem hrať v tom vylepšenom soundtracku. To tu bolo predtým? To tu nebolo predtým, tá nástenka. No počkať, aké sú rozdiely? No vlastne, hej. Nebol tu ani toto. Tá vodná nádrž, okej. Okej, daj, dobre, čo všetko máme? Aha. Veľmi účinná zbraň, hej, to vždy pobaví. Dobre, poďme sa pozrieť na tú našu pátračku. Oh yeah. Oh yeah. Tyjo. A? Offline je nové. No jo. A? Ale ten Joker bol krajší, myslím. Nie? Nebol krajší? Ha. Nekrať. Sirky se můžou vždycky hodit. Je tak má sirky? Haló, pane, tohle není žádná odpočívárna. Zdá se, že spí. Je krásné být doma. A je venku, haha. To jsem rád, no. Tak, co tu máme? No jo. Nazdar, Matěj. Koukám, pěkný ptáček. Co pak proved? Ale no, místní chmaták, žádný velký eso. Loni vybral 3 trafiky, měsíc na to jsme ho to chytli, ale zatím jsme ho nedostali ani k pořádnému to výslechu. Už nám 5krát utek, no. Nevím, jak to dělá, no, hotovej to Copperfield. No tak snad budeš mít teďka štěstí. Vždyť vidíš, mám to posichrovaný. Teď mi nemůže to utíct. Okej, okay. Ty ale dostal viac animácie. Ako sa viac opiera. Aha, a toto sem pridali, jasné. Urážlivé, dobre. Sem nemôžeme ísť? A? Dveře sú zamčené. No výborne, pán Kráci. Je tam niečo? Je tu jenom kelímek a šlupka od banánu. Když už se v tom koši hrabu, tak si to vemu. Okej. Okay. Môj 7. smysl mi říká... Že Copperfield daleko neutek. Daj, ja som trošku... Jo, ale to je pekný rozdiel, toto. Ty ako sa reštartujú aj animácie? To je super. Dobre, počkať. No jasné, toto sa už stalo. Tam nemôžeme. Dveře sú zamčené. Tam nemôžeme ísť. Poďme k majorovi najprv. Jo, ako má inú hlavu tento. Ohoho. Ty jo, ale pekné. Tie malé detaily sa mi páči, ako... Á, pridali mu ďalšie trofeje, pozrite na to, aj tu. Aha. Tak. Zdravíčko, majore. Tak jsem vás konečně přesvědčil o svých kvalitách. No, zase nepreháň, hej. Že jste si na tu důležitou pátračku vybral právě mě, že jo? Pankráci, jedinou tvou kvalitou byla chřipka, kterou si nakazil celé oddělení. Polovina chlapů leží doma v horečkách
a tou druhou polovinou si ty, takže mi nezbývá, než počkat, až se Bedřich uzdraví. Ale šéfe, já myslel... Podívej se, je to důležitá záležitost a já si rozmyslel, že to nemůžu svěřit někomu jako si ty. Ale šéfe, můžeme se bavit klučovat auta? A můžeme, výborně. Svačina. Jedeš neřáde, fláká se to a ještě by mi to sežralo svačinu. No to jsme my, nie, ľudia. Necháš je bejt? Stará tě neučila, že cigarety škodí. Rodinnému rozpočtu. Vaše cigarety? Našemu rozpočtu? Nemáš nic lepšího na práci, než tady vokounět? Rychle do práce. Vyť už jdu porád. Jaj. No dobré, Matěj, co se tu stalo? Co to tu nacvičuješ, Matěji? To vypadá, jako by si zkoušel nějaký kouzelnický číslo. Jo, slíbil mě naučit útěk z Alcatrazu, ale zatím jsme zůstali jen u první lekce. Jak spoutat iluzionistů? No to jako mě. To vypadá napínavě. Osli, pan Gráci, mám takový divný tušení, že jsme se zapomněli... dohodnout na termínu lekce druhé, totiž to, vysvobození sokovů. Neměj obavy, až ho příště lapíš, určitě ti sám osobně druhou lekci předvede. Teď snad, abych ti nějak pomohl ven, ale jak? Počkat, toto tu bylo? A bylo, okej. Okay. Dobré, vezmi kouli, zober brýle. Tak, jakože? No počkať, to je takto. A počkať, toto sa zmenilo alebo nie? Počkať, zdá sa mi, že hej, veci v inventári sa nemenia, tie majú vždy starú dobrú grafiku. Dobre, dobre. Aj, dobre. A koukejme sa, jakou peknou nožičku sme to dostali. Ta sa nám teda povedla, ale co s ní budeme dělat? Nič moc, iba zobereme puta. Díky, pan Gráci. Ani nevíš, jaká je to úleva. Celou dobu mě něco příšerně tlačilo v kalhotech. Je, hele, nějaký klíček. Aha, ten asi patří do toho, do těch pout. No, tu máš, pan Gráci. Ať ty pouta můžeš aspoň použít, až na toho lotra někdy narazíš. Jo, a kdyby si náhodou něco... to jako potřeboval, no víš, moc o tom nemluv. Jako o té lekci, jo? No prostě máš to u mě a až teda něco, tak se stav za mnou v laborce. Snad abych už vyrazil. Okej, okay. Ještě se třeba poobzerať k do důležité místnosti. Ohohohohohohoj! Pozrite na tú krásu! Ty ale pridali pavučiny, akože starý zapřivavený archív, to sa mi náhodou páči, toto je fakt paráda. No co? Pašto, jak se máš? Zdravím vás, příteli! Povídám, dobrý den! Myslel jsem, že byste mi mohl píchnout. Cože? Ten je teda zase ve formě. Tak snad, abych to zkusil jindy. Já toho Baštu milujem. Ozaj, jako ho zmenili, no. Lepší bradisko, viac efektov. Dobré, pojďme chytit Copperfielda, dá se jistem? A dá? Sme ti na stopě. Dobre, čo tu pridali? Nič. Akože táto plocha je tu, tá si tam môžu testovať tie strely a podobne ako v CSI. Tento nôž je tu nový. Okej, akože nič môžu. Ahoj Matěj, nemáš pro mňa nieco? Zatím nič. Okej, ty náš forenzný analytik.
OK, depak by bol ten Copperfield. Tohle na mý práci miluju. Původně jsem chtěl být popelářem, ale ty se v těch odpadcích tak často nerochněj. Jenom odkulit, vysypat, ale já... A pan hledaná osoba. Ať ho nevyplaším, to by bylo špatný. A já... Hop. Wow. Už jsme se dneska jednou viděli, že jo? Zdá se, že nacvičujete nový číslo. Něco jako zmizení otevřenou konzervou, že jo? Tak kolega Matěj povídal, že si u vás předplatil kurz pro mladý kouzelníky a dočkal se pouze jedné lekce. Určitě mu udělá radost další pokračování. Obávám se, že budete mít dost času na procvičování nových triků. Právě jste vyhrál expres výpravu za katr. Ale dobrý efekt tam no, byl. No, asi vás tu nechám o samotě. Musím se totiž se svým úlovkem, teda jako s vaším dopadením, pochlubit majorovi. Víte, vám se můžu svěřit. Já jsem prostý člověk, žádnej velký fištron, ale to, že mě major má za totálního debila, to mě teda opravdu... No prostě rozumíte mi, ne? Komu by se líbilo dělat jen tu nejpodřadnější práci? Žádná pořádná pátračka, zrovinka dneska, šéf mi chtěl konečně přidělit opravdovský případ a než jsem k němu došel do kanceláře, už si to rozmyslel. No je tohle nějaká spravedlnost? Ale nebudu vás tím zatěžovat, stejně už určitě dumáte, jak se dostat ven. Tak já se běžím pochlubit, než mi stačíte fouknout. Aj, dobré. Pane majore? Pane majore? Jsem úspěšný. Novina, pan Kráci. Všechno už tě ke mně doneslo. Gratuluju. To bych do tebe opravdu neřekl. Ale tady se hned všechno rozkřikne. Víš, já jsem vždycky tušil, že v tobě něco je. Takovej nenápadnej, ale bystrej. Pravej detektiv na tuhle prácičku. Ale to ti povídám. Je to sicaframensky důležitý případ. Základní fakta najdeš v těchto dokumentech. OK. Jo, a zkus se poptat toho tvýho čárifuka, jestli o něčem neví. Takovýhle ptáčkové. No rozumíš, ale teď už honem běž. No, běž. OK. No jen si dej, pan Kráci, zasloužíš si. A stejně manželka mi toho vždycky nabalí. No dokážeš si představit, jak bych vypadal, kdybych to měl všechno jíst? Jakou pocená bečka. Prosím, říkal jsi něco? Ne, vůbec nic. Výborně. A jde už zobrajete cigára? Šéfe, vy jste prej přestal kouřit. Zatím jsem to jen trochu omezil a časem určitě přistanu. Myslím, že nastal čas. Komu jich prostě zoberie. No okej, okay, čas se dozvědět o našem případě. Hotýlek, růžová budoucnost v ulici. No, a zrovna tady to někdo propálil. Sakramentská práce, teď abych zjišťoval, kde ten blbej hotel byl. Byl v noci ze včerejška svědkem prestižní volby královny klonovaných krásek. Neznámí pachatelé však hotel během akce podpálili a v nastalém zmatku unesli favoritku soutěže Claudii Ash. 21 let, 98, 58, 88. Ta se jim to ale vydatně naklonovala. Jediným svědkem, který zahlédl pachatele, je 30letý pan Petříček, bydlící v téže ulici. No, hlavně, že vím, kde mám začít. Ale nevíme, kde je hotel, čo? Nemáš nic lepšího na práci? Ale, šéfe, ticho, šéfe, nebojte. Tak, pojďme. Jdeme nastojit
tvrdou policejnou diktaturu, to bude výsluch. Co byste řekl takovému přátelskému výslechu? Stejně ti uteču. Docela s tím počítám a tak jsem si myslel, že než teda utečete, mohli bysme se trochu seznámit. Možná bych se mohl zdržet na kafe. Ale ještě kafičko. Sice tvrdá policejná diktatura, ale tu kávu neodmětněme. Můžu dát, že? Aby se s námi porozprával. Hej, Minca, pojď so mňou. Tak. Už můj pradědeček pražil kávu jen z nejlepších zrn. Tebe to tam aj praší? Nie je to len instantná? Ale dobré, no nebudem si sťažovať. Nech sa páči. Chutná? Víš, já nikdy neměl pradědečka. Ani dědečka a vlastně ani otce. A tak dokážu ocenit tradiční českou generacemi prověřenou kávu. Ale stejně ti uteču. Vy nemáte žádné předky? Hele, ty jsi tu novej, že jo? Jak jste to poznal? Kdybys tu žil díl, asi by ti to došlo, že jsem klonovaný. Oni si mě vyrobili na zakázku, akorát se jim to trochu zvrtlo a já nefungoval podle jejich představ. Prej jsem měl zastupovat nějakýho kouzelníka nebo co. Mě to ale táhne furt někam pryč. A když se jim párkrát zdrhnul, tak mě šoupli do ústavu pro takový jako já. Říkali nepoužitelný zmetky. Prej se do mě dostal kus nějakého indiána, co se jmenoval Stále běží. Takovýmhle nečistokrevným klonům oni říkali hybridi. A ta naše rezervace, to bylo hybridárium. No jo, hybridárium. A jak jste se odtamtud dostal? Ano, že se ptám. Vlastně, když jste místní, mohl byste mi trošku poradit. Stejně tě uteču. Víte, řeším takový případ. Včera někdo vypálil hotýlek růžová... Budoucnost, jasně, ten znám a možná i něco vím o tom vypálení. Občas se mi stává, že zapomenu zamknout celu. Stejně tě uteču. Ale bez námahy, jen tak si odejít. Víte, stejnak jste se už chystal, jenom vám to nebudu komplikovat. Minulej víkend jsem se byl mrknout za klukama v ústavu a ochomejtal se tam takovej divnej týpek. Mám pocit, že by to mohlo mít něco společného. To by mě teda zajímalo, z čeho ten váš pocit vychází. Hele, a taky mám pocit, že ti prostě uteču. Ne, jenom je ještě prosím řekněte, kde najdu ten hotel. Ten spálený hotel je ve spálený ulici. No tohle v těch mých lejstrech nepíšou, že schořela celá ulice. Já ti měl utíct. Ta ulice se jmenuje Spálená. Spálená ulica. Príkladný názov, čo? Už ušiel? Už ušiel, už je fuč. Dobre, teraz myslím, že potrebujeme mapu, že? Aby sme sa pozreli, kde to je. Nemáš nič. Deť už do... Nepotrebujeme sa pozrieť? Okej. Matej, máš niečo pre mňa? Pamätám si niečo? Přišiel som sa poradiť. Jak si asi už slyšel, dělám tu dôležitou pátračku. Schořel nějaký hotel a teď mám ohledat místo činu. Víš, nějak si ale nevybavuju, co si s sebou mám vzít. Tak to ti teda moc neporadím, ale můžu ti dát všechno, co tu zrovna mám. Pytlík sádry. To je všecko? Jo, počkej. Ještě je tu ta, to? Lupa po tvým předchůdci. Tak ty dík, snad už můžu vyrazit. A čo ten foťák, a čo tie knihy, a čo to srdce? A tieto veci. No dobre, no to si mi teda veľmi pomohol, chlapáku. Okej. Okay. Popelnice nic není. No. Dá sa to niečo reagovať ešte? Dobre, poďme. Ale pekná mapa. Aj mapa je zmenená. Okej. Teda dá sa meniť. Dobre. Aj to sa mi páči. To je strašne super. Aj fotečky ako postúpili, že už sú farebné. Okej. Tady to ale vypadá. Zdá sa, že som tu správne vespálené. A ten hotýlek?
růžová budoucnost. Optimisti. Já bych to tak růžově neviděl. Spálená země je to, houby, růžová budoucnost. Okej, tak mi to ukažte. Ojo, to jsou rozdíly. Pozor žáby, ho. Dobré, kapesníček. Kapesníček, a jak voní? Asi bude nějaký slečny. A je, toto se příliš nezmenilo, to iba trošku upravili detaily. To pozadí. Pěkný velký nůžky. Tak co, dědo, neviděl jste něco podezřelýho? Mluvím s váma. Haló, pane. Dědek je asi hluchej. No, žál asi je. No dobré, tak co jdeme robiť? Odsunout trám? No jo. Žetízek, no. Dobré, toto ještě nemůžeme prehľadávať. Že tu je ale hic, co, pane hasič? Tak jak se to přihodilo? Vy to prošetřujete? To jste nějaký novej, co? Nebo že byste si tu uniformu koupil někde u Vietnamců za 5 kryže? Prosím vás, prokažte si něčím. Takhle na policajta to si umí hrát každej. Ale dobré. No pojď, policajní odznak. Tady mám policejní odznak. A vůbec, kdo si tady hraje na policajta? Tak jak se to teda semlelo? No, někdo to tu všechno polil benzínem, když slavnost pevnic vrcholila. Pak už stačilo jenom škrtnout círku a výsledek vidíte. Takovýhle fajrák jsem tu ještě nikdy neviděl. A navíc při takové slavnosti, no, z toho bude pěkný malér. Cítím, že něco visí ve vzduchu. Nevšim jste si něčeho podezřelého? Já ne, ale nějaký chlapík od vidle prej viděl dvě postavy, jak odtud mažou pryč. Krátce poté, co to celý blaflo. To bude asi ten, co to celý natočil. Už to dávali i v televizi. To už běželo v bedně? Teda ty dnešní paparazzi. Soundtrack je fakt rozdělný. Toto je povolný, jak to někdo nerozozná. A toto je remastrovaný. Nevíte, odkud by mohl pocházet tenhle řetízek? Bohužel, ten znak jsem nikdy neviděl. Zatím děkuju. Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ještě budou potřebovat. No dobré, tak jdeme asi spovedať. Pána, čo to natočil? Velký ochránce, ještě mě nenechaj se okradnout. No to ten týpek, čo je pre to povedzenou stanicu, čo tam iba tak opretý, ten vám môže ukradnúť odznak. Ja som to naskal, preto sa s ním nerozprával, potom by sa tu objavil, môžete získať naspäť. Niečo nové? Nezdá sa, že by tu bolo niečo nové. Dobre, a fané? Přes túhle potvoru živej neprojdu. A myslím, že bol trošku krajší v pôvodnej grafike. A nie. Přes túhle potvoru živej neprojdu. A zdá se, že... Přes túhle potvoru živej neprojdu. Co to bylo zajímavé, šéf? A tady... šéf má rád busty. A ještě toto? Ta lupa byla trochu zašpiněná, tak jsem ji vyčistil. No paráda. Ale ještě potřebujeme nějakou pomoc, myslím. Co pro vás můžu udělat? Viděl jste toho čokla? Bestie jedna. Normálně mě lafnul. Kubišovou na něj. Ta ho prodá na sekanou. Neměl byste náhodou lékárničku? Trochu si to ošetřím. Takovou malou lékárnu se mu má. Ale nevím, jestli mám k něčemu bude. Klidně si můžete nechat. Ukažte. Len tak mi díky. Dává... Len... Zatím děkuju. Len tak nám dává lékárničku. A heleme se, co tu všechno je. Projímadlo, stetoskop, náplast a pinzeta.
Projímadlo? Napustil jsem buřtík projímadlem. Jaký zelený. O to teda ještě naozaj nejde? Ještě nie, dobré. Tak. A Fanku? Jedlo. Tu máš buřtík. Akože mal problém sa vykadiť, alebo je teraz spokojný, že sa najedlo, tak si proste lahol a zaspinkal? Fuj, teraz tady je ale čurbes. Tady to je krásne. Sakra, tady taky hoří. To je prokletá ulice. Ani bych se nedivil, kdyby tu někde bydlel pták ohnivák. Mizernej průvan. Schodí si lampu a já aby gasil. A vůbec, je tu někdo? Haló, hoří vám barák. Ten maník musí být podivín, když ještě svítí petrolejkou. K sakru, čím to teďka uhasím? Ok, vidím, že výtvarník sa si užil toto premalovávať, že? Aj. Á, toto tu je viac doničené, okej. Okay. Aha. Dobre, von sa nedá ísť, že? Sakra, zabouchli se mi dveře. Jsem v pasti. Tohle nechám na potom, teď musím asi. Ježiši, dobrý. Aha. Á, skriňa. Hej, pozrite, animácia vetríka, to je pekné. No, dobré. Ale viete čo ľudia, máme peknú pol hodinku za nami, myslím si, že ďalej nemusíme ísť v tejto epizóde. Bo ako sa zmenil soundtrack? A nie, rovnaký ako v tej ulici, okej. Okay. Takže ďakujem za sledovanie tejto prvej epizódy, prajem príjemný deň, príjemné hranie, majte sa!